zaplněné tajné záznamy a nová svědectví. Jiří III. Byl osobně skromný. Získal zábavný aspekt člověka z lidu. O nejdéle vládnoucím britském králi. Za jeho vlády byl poražen Napoleon. O panovníkovi? V Richmondském parku pozoroval Venuši, což dokládá jeho zájem o astronomii a vědu. Jenž je v historii připomínán jako šílený. Král Jiří III. Moc a šílenství. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.